Posloucháš moje rozkazy a děláš, co řeknu, jasný? Ano, pane, uklid to. Ano, kapitáne. Proč mi nikdy nesvěří něco většího? Wow, to je kočka. Další. Do prčic. Je mi špatně. Klidu, jo? Čemu se tak směješ? Já jsem tu šéf. Opravdu? Kdo je ta bláznivá? Hej, parádní brýle. Kde máš být? Stážisto? Ke stolku. Už běžím. Dávej pozor, kam šlapeš. Proměňte svoje cely v designový zázrak. Malba, postel, světla, mříže. Ty jo, to nemyslíš vážně. Tyhle ruce nejsou na stavění. Splň úkol a můžeš z vězení ven. Ani náhodou. Nedonutíš mě. Jak se opovažuješ? Jestli to vzdáš, budeš potrestaná. Dobře, už běžím do práce. Čeká nás toho hodně. To jsem si myslel. Stážisto! Všechno v pohodě? Máme to? Tvoje barva. Díky. Barva. Doručení barvy. Je to pro mě? Co s tím mám dělat? Otevři to a vymaluj zdi. Jo, tohle bude bomba. A přines mi kafe. Proč je tak horko? Hoříme! Stážisto! Hoříme! Aha, bože! Musím uhasit holky! Už běží! Celo hoří! Pojďme na to! Co říkáš na můj horký design? Wow, miluju to! Hej, čau! Tak rychle! Papa! Zelená je moje oblíbená barva. Tenhle štětec je fakt drsný. Ne, to je přesně ono. Chudáčku. No tak, běž, stážisto, běž. To je ale cirkus. Kapitáne! Au! Vypadá, že nic není zlomený. Kde mám hrnek? Děkuji, pane. Hasičák je v úschově. Máte velký průšvih. Trochu vody pro moje kytičky. Vyrostete. Sladký, nic se nevyrovná květina. Ta vůně je neskutečná. Není to špatný. Kde je ta druhá? Ztratil někdo něco, šéfe? Pardon. Nevyděsíš mě, jak to, že jsi nic neudělala. Malování není nic pro mě. Vymaluj ty zdi hned. Bohyně za mřížemi. Ahoj. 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 Líbíš se mi? Ty se líbíš mě? Wow, jak jsi to dokázala? Přišla inspirace. Jsi úžasná umělkyně. Ale no tak, nech toho, jsi sladkej. Sem pojď. Ano, pane. Přestaň flirtovat s vězenkyní, jdi uklízet. Ano, šéfe. Zdi jsou hotové. Paráda. Tady máš oběd. Miluju zeleninu. Díky. Oběd. Děkuju. Tady máš, objednal jsem ti sushi. Moc ti děkuju. Hej lidi, napište do komentářů, jaký jídlo máte nejradši. A dejte nám like. Co je za problém? Tohle nemůžu sníst. Proč ne? Co to je? S Bohem, Ludvíku Losose. Zabili ji a nakrájeli. Jasně, moje chyba. Odpočívej v pokoji, rybičko. Promiň, radši půjdu. Hele, kluci.
Ten pepř je pálivý jak čert, proč to dělá? Hotovo. Steak medium rare, moje oblíbený. Jupí, moje zelenina. Klíč k harmonii a duševní rovnováze. Namaste. Co to dělá? Zeleninová ninja? Hotovo. Moje zdravé smoothie. Chceš lok? Jsem v pohodě. Jak chceš. Pane, můžu si dát donut? Prosím, jenom kousíček. Promiň, byl poslední. Dojedeno. Naivní stážista. Koníku, tohle je tvoje seno. Aha, máme tě. Jste zatčen pro pašování drog. Musím uznat, je to fajn. Je to drsný, nedá se na tom spát. Ta madrace je děsná. Já. Ne. To je útok madrace, nebo co? Promiň. Hej, Kene. Jo, hej, kámo, mám něco. Kytky pro tvoji holku. Ne, tak rychle. Nejdřív mi přines seno. Žádný problém. Tady, dobrá práce. Pěkně do rohu. Přines víc. Opatrně. Rozbiješ mi postel. Ticho, ať nevzbudíme dozorce. On je trochu divný, jak to dělá. Moje ekopostel je připravená. Děkuju. Tady máš kytku a mazej. Moje seno. Obejmi mě. Usnul. Půjčím si to od tebe. Díky. Potřebuju víc řetězů. Perfektní na zajištění mé palandy. Jo, to je rock'n'roll postel. Pojď. Tohle je pro tebe. Jsi tak milý. Miluju květiny. To jsem si myslel. Au! Ach ne, ta postel. Ach ne, můj šéf. Jsem úplně vzhůru, všechno v pořádku. Takže, chci vidět, co je s těmi postelemi. A ne. Něco vymyslím. Seno, to je moje. Jak to? Krádež. Tam byl můj donut. Donut, tady je. Už to nikdy nedělej. Můj poklad. Ty tvoje mlsná. Přestaň mě děsit. No tak, schovej se. Vydechni. Co se to tu děje? Hej, kapitáne, nic moc. Nic. Je pryč? Jo. Tvoje postel bude naprosto luxusní. Postele jsou hotové. Tak, postel je skoro hotová. Ještě to trochu vylepším. On je tak starostlivý. To je práce na 5 minut. Ta sešívačka je trochu nebezpečná. Tak hlučné. Hotovo, tvoje postel je připravená. Je krásná. Nemůžu ti dost poděkovat. Hezky zelená, nádhera.
Čas na aromaterapii. Moje oblíbená vonná tyčinka. No tak. A teď meditace. Bože můj. Co je to za hluk? Ne, ta ďábelská hudba, proboha. Kdo řekl ďábelská? Cože? Ups. Promiň, dobře. Díky. Klid a harmonie. Co to je? Vypni to! Hej, spolubydlící! Když jsem řekla, ať přestaneš, myslela jsem vypnout všechno. Přestaň. Úplně ticho. Dobře. Díky bože, to je otravné. Řekla jsem ti, že... Cože? To nejsem já. Cože? Hej, stiž si tu serenádu. Říkala jsem ti, že to nejsem já. Cože? Wow, jsi skvělý hudebník. Pro tebe cokoliv. Můj drahocenný fíkusu. Maminka tě miluje. Kde se ženou lampu? Aha, něco vidím. Jsem maličký stromeček. Žádný problém. Kytka v květináči? Květináč, perfektní. Ticho. A nikdo nepozná, že jsem to vyměnila. Tahle křížovka je neozbrojená. Super, ta lampa je moje. Zdá se to moc bílé. Miluju dekorování. Hromada okvětních lístků. Tenký zelený stonek z pásky. Nádhera. Nalepit listy. Vypadá to skvěle. Okvětní lístky na květ. Už skoro cítím tu vůni. Bílá žárovka? Ne, žlutá je jasná volba. Moje vlastní slunečnice. Krabice s důkazy. Wow, svítí. Dobrá práce. Ups. Hej, díky za dárek. Disco koule. Perfektní. Wow. Teď jsem oficiálně rocková hvězda. Cože? Jak to, že se jen flákáš? Dost? Do práce? Bože, tihle stážisti jsou otravní. Cože? Počkej chvilku, to je moje. Září moje slunečnice. Není nádherná? Rozsvítil jsem všechny svíčky pro tebe. Jak romantické. Mám ještě něco. Křišťálovou kouli. Tady. Vyvěštíš mi budoucnost? Vidím budoucnost. Vážně? A jak to vypadá? Máš padáka. Odevzdej odznak a vypadni. Vyhodí tě. Co mám dělat? Lidi, Kena nevyhodí, když získáme 30 000 lajků. Rychle, nemůže přijít o práci. Bude to v pohodě. Hezká lampa. Co je tady? Žádné překvapení? Hardcore! Sluto, ty nestvůro. Jak to vypadá? Tvoje budoucnost je mlhavá. Osvětlení hotovo. Odnes tohle do místnosti s důkazy. Jasně, šéfe. Tak jdi. Opatrně s tím. Nechápu, jak ses dožil tohoto věku. Hej, stážisto, na slovíčko. Dobře, ale rychle. Moje slunečnice bliká, umíš to opravit? Žárovka by měla pevně držet. Ojojoj. Díky za pomoc. Příště drž dál ruce od elektřiny. Zapnul jsem televizi. Hej, zapomněl si kufřík. Co asi je uvnitř? To jsou jen peníze. To je vlastně docela dobrý. Používám je jako dekoraci.
O, červená rtěnka? To není špatný nápad. Wow, jak to, že je tu tolik peněz? Díky za bonbony. Můžeš jít. Wow, všude je červená. Lodněny tyčinky jsou tak obyčejné. To nepravíme. Tohle je pro tebe. Zlato? Přinesl jsem ti svačinku. O, moje oblíbené bonbony. Počkej, napadl mě nápad. Děkuju, ty jsou jednoznačně ty nejchutnější tyčinky vůbec. Kontrola tyčinek. To jsou peníze? Pěkná investice. Dokázala si to, Mio. Dobrá práce. Jsi volná. Mockrát díky. Měj se. S bohem, lůzři. Jedu na světové turné. Souhlasím. Piper je volná. Jsi legrační. Ty taky. Šerde. Tak co? Jsou bonbony? Dobrá práce, jsi volná, Luno, gratuluju. Musím si udělat poslední fotku, stůj rovně. Na co čekáš? Nemůžeme začít test bez tebe. Do učebny. Má lásko, oceňujeme tvoji práci. Oni mi vzali Lunu. Seber se, stážisto. Do práce. Tak, lůzři, začneme. Třído? Kdo to je? Slečna Casey je vaše nová učitelka. Hodná učitelka. Co to má na čele? Jejda! Skvělé, mějte dobrou hodinu. Všechno to setřu. Teď už je to dobrý. Je skvělá. Jsem do ní blázen. Pracujte na testu, vy lůzři. Slečno Casey, mám to pod kontrolou. To je drzoun. Pane Bobe, mám hotovo. Pane Bobe, mám hotovo. Dej mi to. Hej, co děláš? Dej mi můj test. Opisování je špatný. Pojď sticha, šprte. Můžeš mít můj, když ho tak chceš. Já odevzdám tvůj. Pane Bobe, jsem hotová. Pane učiteli, tohle je pro vás. Špatné načasování. Co to je? Mám hotovo. To je věc. Jak to vypadá teď? Hej, co jste udělal? Fuj, tady máš, lůzře. Au. Začni znovu a nech mě na pokoji. Co je tohle? Pane profesore. Tahák. To jsou šílené vyučovací metody. Promiňte, už nebudu podvádět. Samozřejmě. Co to dělá? Zakryj ten tahák na noze. Cože? Kde mám telefon? V kalhotách. Moje telefonní číslo, dělej. Samozřejmě, pane učiteli. Halo, jsem zaneprázdněný. Hej, nová holko, dávej pozor na ty lůzry. Žádný problém, kolego. Au! Co tam je? Lůzře? Kdo to udělal? Je tam chyba. Lidi, zapamatujte si to. Takhle se píše loser. Ano, slečno Casey. Dobře, fajn, pomůžu vám. Lidi, kdo má chuť na bonbony? Tady jsou. Můžu? Tady. Jo. Jídlo zdarma. Podívejte na ty obaly. Páni, je tam tahák. Tohle je moje odpověď. Co? Kde jsou klíče? Kde je můj obal? Jupi, tady je. Pochutnejte si. Jo, zavolám ti zpátky. Co je, idioti? Už jste propadli? Jste zpátky? Co se děje? Vaše kalhoty, pane učiteli. Jo, budu je potřebovat. Tohle je moje místo. Tak, odevzdejte testy. Tady, pane učiteli, máme hotovo. Dobře,
Páni, je to správně. Jsem vynikající učitel. Jo, jasně. To je všechno díky vám. Hej, ty hlupáku, máš problém. Čau, šprte. Aha, moment. Tohle ti usnadní šikanu. Jo, máš pravdu. Psst. Vypal. Psst. Nelez nám do cesty, jsme zaneprázdnění. Psst. Co? Mám plán, jak se zbavit zlýho učitele. Dívejte. Co? Guma? Vymažem ho ze školy. Vidíte? To je skvělý plán. Rychlost větru vynásobená hmotností provázku. Aha, tvoje tenisky. Díky. Gól! Au. Stojíte za tím? My ne. To je pan Bob. To byl pan Bob. Přesně tak. Pan Bob? Tohle je vaše? Ne, můj styl je mnohem hustší. To je moje. Můj nový obal na telefon. Halo? Jako fakt? Proboha, moderní technologie. Tady máte, lůzři. Jejda, utíkejte. Gratulace. Dnes pořádáme učitelskou soutěž. Pane Bobe, slečno Casey, nejlepší učitel zůstane na naší škole. Vy? Nějaký nápady? No, slečna Casey půjde první. Erika půjde k tabuli. Proč já? Vyřeš rovnici. Ach, můj bože. Šprte, zachraň mě. X patří sem. Diferenciál je. Správně, vím to. Co to je? Tady je odpověď. Podívejme se, je to v pořádku. Tak jo, Eriko, vypadá to perfektně. Děkuju vám všem. Výborně, dobrá práce. Skvělé, bod pro slečnu Casey. Hej, žádný nakukování, Bobe, si na řadě. Dobře. Dej mi křídu. Inspekce se blíží. Odpověď je jedna, že ano? Není, ty lůzře. Ach jo, to není dobrý. Zaujmi své místo. Ty lůzře z copánky. Já? Pojď, dobře. Vyřeš rovnici. Vypadá to, že je jen jedna odpověď. Co? Ne. Jde to z bláta do louže. Běž si sednout, dělej. Potřebuju chytrýho studenta. Už jdu, pane profesore. Tak jo, vyřeš příklad. Věřím v tebe. Neznám odpověď. Co? To je hráčka. Promiňte, pane Bobe. Tak jo, já tě tím provedu. Byly 3 jablka. 2 jsou pryč. Co zbylo? Mám to. Konečně. Tady je odpověď. No, God! No, God, please, no! Ale ne! Au! Bobe? Půjdeš se mnou. Slečno Casey, vyhrála jste. Co? To je nefér. Ven. Tak, studenti. Zachránil nás zvonek. Fíha. Ahoj, Luno. Jaká kytka se ti líbí víc? Tahle. Děkuji za pomoc. To je úchyl. Eriko, tohle je pro tebe. Na kolena, dělej. Žádný problém, vidím, že to fakt potřebuješ.
tohle je pro tebe. Nezajímají mě kytky. Dostanu to. Hned zpátky. Jejda, správně, slečno Casey. Tohle není dobrý. Potřebujete barevný fixy. Páni, skvělý nápad. Hej, přestaňte. Ředitel jde. Umění je pro vás skvělé. Nejhorší učitel roku. Slečno Kay, jste skvělá. Au. Co? Ach, tak to je. No dobře. Hej, co se děje? Zvonek, musím do třídy. Koho to zajímá? Ahoj lidi, hodina začala. Jaký je problém? Sedněte si, prosím. Dobře. Tak jo. Kdo je ochotný odpovědět? Luno, pojď. Já? Dobře. Ukaž na mapě Spojené státy. To je snadný. Musím to vygooglit. Co? Žádný googlování. Hej, dejte sem ten telefon. Ne, vraťme se ke globusu. Kde jsou Spojené státy? Páni, perfektní basketbalový míč. Co to děláš? Nech toho. Vrať tu zem. Hej, hoď to. Mám to. Jejda. Tvůj globus. Ty. Koukněte na ten rovníkový klobouk. Chci si ho vyzkoušet. Vypadáš nádherně. Hej, mám nápad. Trefně. Nechci. No tak, do toho. Páni, země je moc tvrdá. Lidi, koukněte na tohle. Jsem živě. Děje se tu nejšílenější věc. Dejte like. Co? Tohle je moc. A dost! Co? Koho to zajímá? Můžete si za to sami. Posaď se, Bobe. Potřebuju si s tebou promluvit. Přinesu tvůj spis. Koukej, to jsi ty. Jo, pěkná fotka. Vypadám jako Ryan Gosling. Jseš vyhozený. Tady. Ne, chci říct, proč? Já, blá, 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 vypal. Teď. Dobře. Zlý učitel. Co se děje? Pane řediteli, pomozte! Slečno Casey, jak to, že jsou svázaní? Ach, pane řediteli! Učíme se chemii. Klid? Tohle je moc. Jste blázen? Nemůžete svazovat studenty. Tohle není středověk. Cože? Pane řediteli, pojďte. Nazdar, školo. Mám pocit, že jsem na něco zapomněl. Nemůžu si vzpomenout, je to důležitý. Hej lidi, co jsem mohl zapomenout? Napište to do komentářů, prosím. Ve třídě, ticho jako v hrobě. Skvělý. Dále se naučíme báseň o opici. Co si o sobě myslí? Pust mě, jsem ředitel. Co? Ticho ve třídě. Hodný kluk. A jo, moje pistole je zpátky ve třídě. Fíha, no. Co se to děje? Slečno Casey? Je to skvělý. Ticho a pod kontrolou. Ne. Tak jo, nechám vás tu. Mám nápad. Ahoj lidi, jsem váš nový student na výměnném pobytu. Skvělý. Řediteli, uhněte.
Tady máš místo, posaď se. Dobře, tady je úvodní test. Nech mě pomoct. Já to vidím. Au. Nováčku, pojď k tabuli. Já? No dobře. Řekni mi, která země nejvíc sleduje Woohoo. Hej lidi, napište to do komentářů, z jaký jste země. Prosím, pomozte mi. Tak, jaká je odpověď? Dobře, moment. Myslím, síla tření země vynásobená vzdáleností ke stolu. Vím to. Hej, lidi, potřebuju vaši pomoc. Řekni to hned. Už vím. Úder! Au! Jo, touchdown, lůzře. Co budeme dělat? Zranili jsme jí, zavolám sanitku. Hej, přijďte rychle. Moje sladká dcera byla tak mladá, když upadla do komatu. Proč zrovna moje holčička? Jsem úplně sám. Moje milá. Ahoj, tati. Tady, vaše adopční papíry jsou připravené. Tady je. Vítej v rodině, Eriko. Podepište papíry, pokud souhlasíte. Co? Nová dcera? Tati! Jsi moje nová dcera. Ach, můžu mít toho psa? Prosím, chci to štěňátko. Ale patří Casey. Moc prosím tě, tati. Dobře, tak je tvoje. Hurá, pojď sem, moje miminko. Ty tu zůstaneš, bývalá dcero. To je můj pes, můj táta, moje rodina. Nenechám jí to projít. Sladký domové. Co, tati? Kdo je to s tebou? Jsi rozvracečka rodiny. Jejda. Co? Co máš za problém? Co se děje, Casey? Holčičko, jsi zpátky. Jo, to jsem já. Každou chvíli mě vyhodí. Zlatíčko, přestaň. Co? Táta je tu pro tebe. Jsi v bezpečí. Zafungovalo to. Ty, manipulátorko. Chci si hrát. Casey, sprav televizi. Já? Víte co? Dělejte si, co chcete. Počkej, já to opravím. Hurá! Budeme pokračovat. Casey! Co? Rozdělili mi pokoj. Ta drzost. Sestřiny věci jsou všude. Co to je? Ach, její deník. Hej lidi, čtete někdy deníky svých sourozenců? Napište to do komentářů. Chystám se nahlédnout do jednoho. Co? Můj Greg? To je můj kluk. Jak se opovažuje? Tak a mám po srandě. Zlatíčko, co se děje? Tati! Nesnáším jí. Pojď sem, to bude dobrý. Potřebuju chvilku. Tati! Nesnáším jí. Co je? Co? Začali jsme špatně. Jsem Erika. Ahoj. Ne? Měli bychom být kamarádky. Ve tvých nejdivočejších snech. Vypal. No tak, přece jsme sestry. Konec konců. Fajn. Jejda. Holky, jak se máte? Pane štěně, chceš šálek čaje? Ach, tati, jenom si hrajeme.
Ach, moje holky se spolu baví. Nechám vás tu. Jo, jasně. Co je? Nebuď tak ustrašená. Ty a Greg jste se rozešli. Je můj. Polib mě, Gregu. Hej, nech mýho kluka na pokoji. Tati, Casey mě šikanuje. Co? Už jdu. Co se děje? Chce mě uhodit. Je blázen. Jsem nevinná. Ona začala. Casey, dej mi telefon. Máš domácí vězení? Proč já? To je nefér. Jsem nevinná. Moje holky, mějte krásný den ve škole. Casey, dávej pozor na svou sestřičku. Na to zapomeň. Tati! Casey, vem ségru za ruku. Fajn. Fuj. Tak roztomilé. Počkejte, udělám fotku. Sedněte si blíž. Moje dvě oblíbené holky. Moment, jak se to ovládá. Úsměv. Skvělý, mějte hezký den, princezny. Ahoj, tati. Nech mě na pokoji, drobečku. Co? Přilepila jsi mi ruku? Pusť mě. Lůzře. Nedělej to. Chci svou ruku zpátky. Hej! Gregu, ahoj. Ahoj. Tohle je pro tebe, zlato. Díky, Gregu. Jsi nejroztomilejší, čistý anděl. Co? Ne, není to žádný anděl. Je to pravý ďábel. Vážně, podívej na ní. Není k zulíbání. No tak, jaký máš plány na dnešek? Co? Gregu, můžeš mi prosím vzít báťoch? Je těžkej. Jasně, žádný problém. Sakra, ten je těžkej. Jdeme. Co? Ty! Školní trest. Zůstaneš po škole. Jejda. Moje holky. Měli jste hezký den? Řekněte mi o tom. Já. Ach, tati, podívej, nakreslila jsem naši rodinu. Krásný, dám to na lednici. Tady, Okay. aby se to zakrylo. Aha. To byl můj obrázek. Teď je to naše večeře. Recykluj, zlato. Můj obrázek. Tada! Dobrou chuť. Děkuji, tati. Aha. Krásný. Musím to zveřejnit. Proč mám obyčejný těstoviny? Ona dostává ty nejlepší věci. Hej, co jsi to udělala? Zničila jsi mi fotku a celý můj život. Co? Jsi šťastná? Ne, nedělej to. Co zase? Co se tu stalo? Ahoj, tati. Casey, přestaň. Máš domácí vězení. Běž do svého pokoje. Sladké sny, zlato. Přečtu ti pohádku na dobrou noc. Byla jednou jedna princezna jménem Sněhurka, která žila se 7 trpaslíky. Ukradla mi mou oblíbenou pohádku. Je mi taková zima. Ach, zlato. Tati, vypadá to, že máš rýmu. Změříme ti teplotu. Uvolni se, táta je tu pro tebe. Co? Manipulátorka. Tati. Zlato, už jdu. Tati, musíš si vybrat. Buď já, nebo ona. Koho byste si vybrali vy? Casey nebo Eriku? Napište to do komentářů. Sestro, přinesla jsem ti čaj. Hnus. Au.
Mám tě, Nulo. Nepatříš do naší rodiny. Co? Ne. Jejda. Aha, jenom jsem vždycky chtěla mít rodinu. Hej, no tak, dobře, už dost. Klídek. Nazdar. Odcházím. Perfektní. Hej, Gregu, nechceš přijít? Vážně? Chci. Jsem na cestě. Uvidíme se brzy. Ahoj. Můj pokoj je moc hezký. O, co je tohle? Dívej, tvoje ségra tě nakreslila. Rozkošný. Dej mi to. Ten sirotek jenom chtěl šťastnou rodinu. Eriko. Nezvedá to. Musíme ji najít. Eriko, jsi tu? Ne. Kde by mohla být? Eriko, ani tady není. Prosím, pomoc. Viděli jste Eriku? Neviděli? Vím, kde by mohla být. Pojď. Ťuk, ťuk. Viděli jste tuhle holku? Pardon? Já vím. Uhni. To pro případ, že by ji viděli. Ježiš. No tak. Slyším pláč. To je ona. Eriko. Nechte mě na pokoji. Jdeme domů. Ne. No tak, konec konců jsme sestry. Vážně?